Ahoj a vítejte na Smartmánii u nové recenze chytrých hodinek Samsung Galaxy Watch Active 2. Ty přináší lehce inovovaný design s digitální otočnou lunetou, kvalitní displej, povedené uživatelské prostředí, mnoho sportovních funkcí, voděodolnost 5 atmosfér a skvělou výbavu. Tak se na ně pojďme podrobněji podívat. Začněme obsahem balení. V něm se nacházejí samotné hodinky, dokovací puk pro bezdrátové nabíjení s dlouhým kabelem a klasickou koncovkou USB a stručná uživatelská příručka. Náhradní řemínek by stále hledali marně. Samsung Galaxy Watch Active 2 zaujmou minimalistickým designem bez jakýchkoliv výstřelků. Už na první pohled působí opravdu velmi kompaktně. Nám se na test dostala menší 40 mm varianta, která nabízí kvalitní 1,2 palcový kruhový Super AMOLED display. Panel má perfektní podání barev a absolutní černou, takže displej působí jako by byl zcela bez rámečků. Jas zobrazovače je dostatečný i na přímém slunci a potěší automatická regulace ve tmě nebo možnost ovládat jej v rukavicích. Mírně zakřivené sklo displeje plynule přechází v hliníkový rám s matou úpravou. Výraznou novinkou hodinek je digitální luneta, která nahradila tu mechanickou. Černý rámeček okolo displeje je vybaven dotykovou plochou, takže stačí prstem kroužit po obvodu displeje a systém na to reaguje stejně, jako byste otáčeli klasickou mechanickou lunetou. Na okraj není potřeba nijak tlačit, vše výborně funguje i příjemném dotyku. Skvělé je, že dostáváte mírnou haptickou odezvu, abyste věděli, že systém reaguje. Po dobu testování na mě digitální luneta zanechala velmi pozitivní dojem. Co se musí hodinkám nechat, je ta čistota přední strany a díky zaobleným hranám i hebkost ovládání. Na pravé straně si nelze nevšimnout dvou tlačítek pro ovládání systému. Horní tlačítko je hodně výrazné a z nepochopitelného důvodu má jinou barvu a zpracování. V prostředí slouží pouze pro návrat o krok zpět. Spodní tlačítko je naopak hodně drobné a má funkci pro vyvolání menu aplikací, nabídky pro vypnutí a dvojím stisknutím se spustí vám přednastavená funkce. Na stranách se ještě nachází mikrofon a reproduktor. Spodní část je oproti předchozím generacím kompletně jiná. Vnější část je vyrobena z kvalitního tvrdého plastu a uprostřed se nachází velký senzor srdečního tepu, který je kryt odolným sklem. Ten se nově skládá z 8 fotodiod a měl by nabídnout pokročilejší monitorování srdečního tepu. Nesmím opomenout další příjemnou vlastnost hodinek, kterou je klasické 20 mm uchycení řemínků. Díky tomu nebude žádný problém si pořídit jakýkoliv jiný pásek s touto roztečí. Doplním, že hodinky jsou dostupné v námi testované elegantní stříbrné barvě, v dámské růžovo-zlaté nebo konzervativní černé variantě. V útrobách hodinek najdeme plno senzorů, mezi které patří akcelerometr, barometr, gyroskop a světelný senzor, který reguluje úroveň jasu displeje. Za zmínku stojí fakt, že hodinky splní vojenský standard MIL-STD 810G a voděodolnost 5 atmosfér a IP68, takže jsou vhodné k plavání, nikoliv však k potápění. Konektivita zahrnuje Wi-Fi 4, NFC, GPS a nové Bluetooth 5. Nesmím zapomenout zmínit ani 4 GB interní úložiště, kde je uživateli dostupné 1,4 GB prostoru pro hudbu, fotky a aplikace. Ve výbavě najdeme i měření EKG, nicméně to zatím není v Česku dostupné. Hodinky disponují baterií s kapacitou 247 mAh a díky pomalému bezdrátovému nabíjení se nabíznou na 100% zhruba za 2,5 hodiny. Baterie vystačí na 2 až 3 dny běžného používání, ale při náročnějším užívání je budete muset nabíjet každý den. Hodinkám nechybí ani úsporný režim, který omezí funkce a přepne zobrazení do barev odstínech šedi. Velký pozor si dejte na zapnutou GPS, kdy výdrž hodinek prudce klesá. Podrobnější měření výdrže naleznete v textové recenzi. Samsung s novými hodinkami cílí především na sportovně založené uživatele, proto nechybí 39 módů sportovních aktivit nebo automatická detekce fyzické aktivity. Hodinky automaticky rozeznají, jestli zrovna běžíte, jedete na kole, veslujete, používáte elektrický trenažer, provádíte dynamický trénink nebo nově detekuje plavání. Hodinky mají vestavenou funkci sledování stresu a pyšní se pokročilým měřením srdečního tepu, takže hodinky vás i hned dokáží upozornit na nějaké abnormální hodnoty. Novinkou je funkce trenér běhu, který vám v několika lekcích dokáže poradit, jak se správně zahřát nebo v jakém tempu a srdeční frekvenci máte běžet. Vytvořit si můžete i vlastní tréninky a určit jejich obtížnost. Plavcům přijde vhod deaktivování dotykového displeje, což můžete udělat v horní liště s rychlým nastavením nebo se automaticky zapne při spuštění aktivity plavání. Tam možná dvě základní cvičení, bazén a venkovní. V prvním případě se zaznamenává doba cvičení, tempo na 100 metrů, spálené kalorie, srdeční tep nebo počet, délka a typ bazénu. U venkovního plavání máte navíc k dispozici údaje o uplavené vzdálenosti, který je zaznamenán pomocí GPS. Watch Active 2 se o vás postarají i během spánku.
Spánková aktivita je klasifikována do 4 fází: bdění, lehký a hluboký spánek nebo REM fáze. Je sledovaná i účinnost spánku nebo počet spálených kalorií. Všechny naměřené údaje si zobrazíte v hodinkách i v telefonu v podobě grafu a přehledných statistik. Samsung u svých chytrých hodinek od začátku vsází na vlastní operační systém Tizen a ani u modelu Watch Active 2 tomu není jinak. Hned v úvodu je třeba zmínit, že hodinky lze spárovat s telefony se systémem Android 5.0 a vyšším, nebo s iPhony s iOS 9 a novějším. Spojení probíhá přes Bluetooth a vzdálení i přes Wi-Fi. Aplikace Galaxy Wearable obstarává kompletní správu hodinek, to je nastavení, instalaci aplikací nebo úpravu ciferníků. Pokud budete chtít využívat sportovní funkce a monitoring spánku, tak je potřeba si nainstalovat i aplikaci Samsung Health. Prostředí One UI s sebou přináší ještě větší důraz na tmavé prostředí, lehčí redesign nebo inovované funkce. Výchozí pozicí prostředí je ciferník, který si můžete libovolně měnit. Můžete vybírat z 15 předinstalovaných ciferníků nebo z velkého množství ciferníků v obchodě Galaxy Store. Novinkou jsou ciferníky s živým pozadím, s vlastní fotografií nebo s vlastním stylem, který se přizpůsobí vašemu oblečení. Stačí jen v aplikaci vyfotit vaši košili či cokoliv jiného a ciferník se i hned barevně přizpůsobí. Hodinky disponují funkcí Always on Display, kdy se stále sníženým jasem svítí ciferník, což navozuje dojem digitálních nebo klasických hodinek. Operační systém Tizen běží plynule a prostředí nabízí mnoho funkcí a aplikací. Bohužel v Česku musíme zapomenout na bezkontaktní placení, protože Samsung Pay u nás stále nemá podporu. Chytré hodinky Samsung Galaxy Watch Active 2 se opravdu povedly. Jsem rád, že Samsung po několika letech přišel s novým designem, který hodinkám velmi prospěl. Jejich minimalistický, jednoduchý a zároveň elegantní design doplněný o digitální lunetu se skutečně vydařil. Uvítáte i klasické 20mm uchycení řemínků, reproduktor nebo videodolno zpět atmosfér. Musím vyzdvihnout kvalitu displeje a rychlé prostředí One UI s mnoha funkcemi a aplikacemi. Mírným zklamáním je výdrž baterie, která je mezi chytrými hodinkami průměrná a určitě by mohla být lepší. Mezi přednosti hodinek patří perfektní záznam sportovních aktivit, včetně spánku, tepu nebo stresu. Cena začínající na částce 7,5 tisíce korun je vzhledem k hodnocení hodinek příznivá. Nezapomeňte si také přečíst textovou recenzi na smartmania.cz, kde se dozvíte více podrobností. Budeme rádi, pokud nás podpoříte odběrem našeho YouTube kanálu nebo sledováním na sociálních sítích. Děkuji vám za pozornost a u další video recenze se budu těšit na shledanou.